the good thing I'm doing. Je to simulovaný trénink, jsou to prckové a máme tam trenéry, vedle sebe mám vedoucího mužstva, takže nejdřív hlavní trenér je Jan Štětina, asistuje mu Vítěz Zikmu, vedle sebe mám Aleše Kříhu, to je vedoucí mužstva a pozor, pokud chcete, aby vaše dítě trávilo volný čas sportem, může to vaše dítě být tak nejoblíbenější kolektivní sportu. A je to teďka už na vás, protože vy to můžete přijít na Spartu. Právě teď hledá Sparta nové hokejové talenty, ročník narození 2003 a mladší. Pokud se dráháte zakoupit výstroj, tak my výstroj Sparta Praha učíme. 3 měsíce při náboru máte zadarmo. Dítě vaše se naučí bruslit, pracovat s hokejkou, pukem a můžete těšit na hry na ledě i tělocvičně. My pan Spartáků, ty se ptá tyhle malí kluci, kolika letech, protože hledáte 2003, to je nějaký 7-8, kolika letech je dobrý začít hokej, aby to dítě to nějak zrůstově nebo nějak nepoškodilo vazy nebo cokoliv. Tak zdravím. Některý ty věci malí borci jsou třeba na ledě už od 3 let, ale nejlepší je, když je to 4-5 let. 4-5 let, takže tréninky volíte na to 3x dní, ale některý je rodiče ještě dobré nabávají tam individuálně. A kolik hodin jsou na ledě, jak mluvili čas na tréninku? Každý trénink trvá hodně. Nebo po případě tady doma za zápasem. No to je u pět rodičů, jednou za 14 dní musí na porodě. Pořádku. Čím ale rodiče, že když nemá dobrý známky, žádný let? Nic takového. A musí taky nosit žákovské knížky nebo rodičky? Nebo vám to řeknou rodiče, že zase dostal pětku po úkolu a nemůže na to? No některý z těch borců ještě chodí do školky, takže... Jsem myslel, kluci, že hodíte závěrečnou rybičku, minulý rok jsem ji tady hodil já.